Ok, čežu a víte a dneska to je z takový netradiční video, ve kterém bych vám chtěl ukázat moje outro, které jsem si dneska tvořil celý den, tak celý den, nevím, jsem ještě do školy, a teď podívejte se sami. Jak víte, tohle jsem dneska tvořil a nedá mi to zase tak moc zase větší práci. Dneska ještě udělám asi video z CSK. Tohle asi ještě hodím na YouTube a to nechám a hnedka a budu natočit video z CSK. Takže já vám přeju krásný zbytek dne, jestli se na to díváte ráno. Já vám přeju krásný zbytek dne. Já se vám pro tentokrát loučím a čau.